Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska se u dalšího Robloxu s Sandou. Čus. A dneska tady máme Story 2025, tak jsem trošku zvědavá, co tam bude. Mělo by to být o těch pohromách. Tak uvidíme, necháme se hezky překvapit. A samozřejmě se rovnou do toho pustíme, tady se teleportuju, můžeme asi tady. Jo. Nás je tam co nejvíc samozřejmě. A samozřejmě se nám ještě k nám někdo napojil, takže už je to plný, což je super, že jo, ne, tak často by se nám stávalo, že to nějaký to story, co točíme, takže by bylo plný, což je úplně pecka. A asi se chvilku spíš počkáme, než nás tam portnem a uvidíme, co tam teda bude. Jo, jinak nechci si říkat, ale jak jsi říkala, že 12 lidí, tak jste za chvíličku, tam bude instantně... 3. Protože umřel. Ok, něco jsem tam četla s pohromama, něco tam bylo, ale nestihla jsem to přečíst. Ok, máme tady 1. ledna 2020. Jo, tak co se s námi stalo? A kempíme. Nevím, co se popravdě stalo 1. ledna 2020. Já taky ne. Nevím, asi... Já ani nevím, co byl za den. Mě reálně začíná štvat ta hudba, jako já vůbec... Jo, mě taky. Je to strašně nahlas a jako... Já jsem si to sice slomila, ale štvalo mě to. Takže jsme to teďka vypli, ten předek musím teda vypnout, pak já. No, já už si to vypínám teď, protože mi to štve, jak je to nahlas. Já už taky. Scary story time máme. Ne, to asi ne. Nebo nevím, jestli to bude zrovna jako strašidelný. Ale hele, tady tohle chaina toho kluka známe. Koho? Jo, ten už s náma byl v nějakým baráku, nebyli jsme na jeho oslavě, nebo no, tak? No, myslím. Myslím si, že jo. Teda nevím, jestli se tam jako jmenoval Chain, ale je možný, že jo. To se nepamatuju. Ale už vypli hudbu, už je to v pohodě. Tak to si to zase mám zapnout. Jo. Šup, zapni to, teď já už jsem to taky už to tam, zapl. Už to tam není. Teda už tam je ta hudba. Ok, my máme teda baseballku. Oh, zase. Máme krásný ačkový stan. Jo, hele, vidíš, to je ten začátek, jo. Že začátku 2020 byl nějaký obří požáry v tom v... V Austrálii. Jo. V Austrálii, tak, jo. Takže to už tady máme, jako. To bylo s těma koalama. Jo. A tak, no. To bylo smutný. Mě hlavně jenom zajímá, jako, nechci říkat, ale to bychom tím pádem museli být jako v každý té lokaci, ne? Že budeme jim tady, ne? Že budeme jako jenom v lese? No. Vlastně uprostřed něčeho, uprostřed skal, kam se vlastně člověk nedostane a nedostane se ven. Teda pokud nemá samozřejmě nějaký... Aha. Ha, požár. Jo. Horolezecký nějaký... Takže nějaký, já už to úplně vidím, že to bude, že tam, kde jako jsme, tak se tady budou dít všechny ty pohromy, co jsou všude jako jinak po světě. Takže to tady bude mít i nějakou epidemii pak celou dobu? Ty krásno, to bude zajímavý. Já budu takhle tady vpravo ubíhat takhle ty hápečka, ne? Máme prý najít nějakou helikoptéru. Máme ho následovat, no tak běž, ale jako. A pak to zívá. Už zase? Jo. To zívání nesmí chybět. Někde jsem četla, že budeme počítat Maky, jak zívá, anebo dáme snad jenom video ohledně zívání a tak, ne? Jako dost zajímavý. To bychom mohli sestříhat z videí. To by bylo být zajímavý. Ne, to by bylo moc nadlouho. Sice možná ne, já za to celý video zívnu tak 5krát, jo? Že to asi ne, no. Navíc mám celkem to zívnutí celkem dlouhý a už to zase na mě jde. Nějaká holka, teďko tady umřela už. A máme tady? Za roky? Diego, já bych ani, kdybych chtěla, tak prostě to video bez toho zívání nenatočím, protože to jinak k tomu, prostě to k tomu sedí jednoduše. Dala jsi to? Jo, víc jsem tady. Jo, dobrý, já jsem tě neviděl. Okej, okay. Sice jo, je pravda, obíčka mi nejdou, teďka jsme točili kvendovi nějaký oby nebo escape a nedopadlo to moc dobře. Já jsem v helikoptéře. Já jsem tam nebyla, ale dostala jsem se tam. Byla na mě řada takhle. Dobře. Řekla bych, že tohle helikoptéra není zevnitř. Jo, takže... je. Viděl jsi, že by ta helikoptéra nikdy byla takhle veliká? No jako takhle ne, ale jakože reálně to takhle vevnitř v některých vypadá, no. Jo, a máš tam kolikže míst? 3, 6, 9, 12. To jsou takový ty 15? Vojenský. Takovýhle. To už není helikoptéra, ale dobře.
Dobře, dom. Jo, teď máš ten virus, ale akorát teda, jo, lidi se přetvářejí na zombíky. Trochu to vypadá, jak teďka jsem to chtěla říct, že to jsou jak zombíci. Jo. Ještě je hrozný. A ono je blbý, že to zívání se nedá ani odnaučit. Ani odnaučit. Však to je dobře, ne? Ne, není, mě to vadí. Mě fakt jako upřímně lidi vadí, že zívám, ale já s tím nic neudělám. A nebo lidi, tak jako naučte se od maky zívat. Ale oni zívají se mnou. To je tady možný. A jinak, kam jsme se teďko dostali, nevím. Prosím tě? Nevím, možná nějaká laboratoř nebo něco takového bych typla. To ale, tak většinou bývá. Ale proč? Tohle, dolů. Dolů, to nejde. Ale půjde to dolů. Máme prý najít nějakého Steva. Steva? Možná z Minecraftu. Není tady? No tady to trochu vypadá jak Minecraft. Jenom aby to hlavně nebyl Herobrine. Ježiš, vy jste běželi dál a já tady jsem jako poslední. Maky, hlavně aby to nebyl Herobrine. Ale teďka vidíš, to vypadá trošku jak Minecraft. No. A teď tady, měl... joha, tady taková jako večeře naše. Maky. Já se fakt sedlažil. A ono je blbý, ono je 1/3 na 2. Ale Menda jak zatahuje, tak mě prostě se chce spát, protože tohle umělý světlo mi prostě nedodává takovou tu energii krásnou, abych nezívala. Takže může za to vašak. Jasně. Ale jako jo? Počkej, zase další hudba. 16. března. Jo, to se we need to one very important item, which are... low on, co? 16. března, nějak... Toaleťák, to prej vyřeší. Co toaleťák vyřeší? No tu infekci. A dobře. A prej máme jít do obchodu a nakoupit co nejvíc toaletního papíru, to jde. Okej. Okay. Což myslím si, že nechci říkat, ale tohle to trošičku reaguje na to, že jak lidi instantně začali skupovat ty toaleťáky. Nejhorší byly těstoviny. No. A teďka jsou to vlastně respirátory, pardon. No, vidíš. Čekej, máme fakt tudy běžet? Doufám. Protože my jsme zdrali a takový to... nevím vůbec dobře. Já nevím, kam jdu vůbec. Behind you are new... Aha. Takže mám jít zpátky. Jo. Tak jsme se proběhli, jo. Bereme to tak, že jsme se proběhli. A věřím tomu, že proto tam teďka dali takový to odpočítávadlo, protože bylo jasný, že... Máš si vzít na sebe ten oblek. Už ho mám. I s rouškou. To bylo celkem hezky. Teda viděla jsem to jenom kousí liniček, ale vypadá to dobře. Takový šedivej. O, to vypadá hustě, to vypadá fakt krutě přísně. Jdem do vykrác a jdem sebrat všechny toaleťáky. Aha, zombíci. Tam jsou? No slyším. Já ne. To je zase až moc potichu zase. Kurňa, kudy to máme jít? Já nevím. Jo, aha. Jo, už je slyšen taky, až jsem se z toho lekla. Ok, ale jsou tady jenom dva, to by se mohli jako dát. Takže tohle to udělá korona, jo? To, no jasný, prostě ti to... Maky. Já nezívám. Jasně, pej, nezívám. A tak ono se říká, že jo, buď teda to je teďka jako u nás ta chřipka, anebo to jednou bude ten zombie virus. Kdo by to nechtěl? Potěš pán Bůh teda. Vendo, máš moc málo hápek. Moc málo? Moc, no půlku máš. Což na tu holku, jak má obří nohy. A jo, a proč je nahatá nahoře? Nevím. A jak se tam dostanem? Počkej, prostřední okno. Máme prej zničit. To bude tady. Maky, nezívat. Musíš roztáhnout ty závěsy. Ne, jo. Nesváděj to na mě. Ne, musíš je pak roztáhnout. To je nefér. Najdi toaleťák, najdi toaleťák. 13 toaleťáků, prý máme najít. Jo, a to vidím jenom. Ten je můj. Ne. Budu tam já, co mám zmáčknout. Kliknout. Aha, sakra. Nevím, který z nás to měl dřív. Ale vidíš, tam je další toaleťák, tady mám další toaleťák. Tady mám taky. Jo, jo, hned vedlo, viď. Už máme jo, máš tam ještě jeden. 7 rolí už máme. Vážně lezeš tudy? Jo, je to rychlejší. Další role, ještě 2. Máš to. Krása, jsme to zvládli. Teda asi bych nechtěla zvírat to leťáky, ale dobře. Ještě nevíte, jak bude takhle rozházený. A pak je opět zima.
Lidi, fakt počítejte to. Napište do komentářů. Počítejte to, ale Venda musí pak roztanout ty závěsy. Napište do komentářů, kolik těch... Kolikrát Maki zívla za tohle video, ano. Protože to fakt mega asi... Podle mě to bude asi rekord. Podle mě asi jo. Většinou to začíná tak v polovině videa a dneska už to je od začátku. Jo, pozor. Karen nějaká... Karen. ...nás udala, že prý jsme ukradli toaleťáky. Ježiš, to je hrozný. My se omlouváme. Co s tím? Já nevím. No. Jo, prý na něj kejchla. Má na něj kejchla, jako... A začne se přeměňovat. Jo, proto má takovou tu divnou držku. Asi. No jo, no, tak smůla. Chudák. No, je infikovaný. Je zajímavý, že my všichni máme ty roušky, on ne. Všimli jste si toho? No právě kvůli tomu je infikovaný. Má bílou hlavu. No. A už je mrtvej. Aha, takže on ani vlastně nebyl ten zombík. Máky, nezívej. Ještě je hrozný. Hrozný. Jo, prý máme utéct. Utec kam? Od Karen. Kam? A kdo byl Karen? Nějaká ženská. Aha, a my jsme ji neviděli? Ale to je ten toaleťák. Ježiši, ale vždyť jsme jich tolik nebrali, těch toaleťáků. Kukářská pyramidka, to dělám na záchodě taky. To je pravda. A už tam žádná není teda, musím ji naskládat. All right, I see. Dobrý. Jsem zvědavý, kdo nás teďko povede hlavně. No, mě zajímá, jak to bude pokračovat dál, jestli jsme měli ještě nějakou katastrofu, která... No, teď jsou protesty, prej. Jo, aha, jo, to bylo teďka nedávno. Myslím v Americe, jak byli. No, vždyť jo, říkám, teďka nedávno. Však to bylo před půl rokem. No, nedávno. Dobře. Tak to jsem... Zajímavý. No, jako je jich tam fakt hodně. Je hezký, jak tam jsou jenom dva panáčkové v podstatě a skopírovaný. Jo. A ty protestanti, těch tam je víc. Tam jsou tři panáčci. Ne, tam jich ještě víc. Možná pět. Teďka byl megaloj, zdívá nás, že to vystřenu. A teďka jo, takže čekáme, dozvídáme se, samozřejmě tady můžeme i sedět, sice nevím na čem, ale ve vzduchu. Já jsem odskočil teď. Já teďka taky. Najednou už tam nejsou dva týpci, už je tam jenom jeden, bacha. On se normálně transformeroval do jednoho. Ne, to je jak v Matrixu, jak tam jenom jeden. Jo, ty agenti. Přesně tak. Pravda, jak vždycky do tebe takhle... Dali tu ruku a přeměnili se. Fuj. To bylo velmi sexy. Ale je to hrozně zdlouhavý. Je to zdlouhavý, samozřejmě nám to ukazuje, co se vlastně za tenhle rok všechno stalo. Je to hezký, musí se nechat jakože to, teda ne ty katastrofy, ale jakoby ten, vůbec to story, ten nápad. Bohužel tyto situace jsou smutný, ale s tím se nedá nic dělat. Stalo se. Máme tady obíčko. Máme tady oby. Nevím proč. Asi utíkáme prostě. Před kým? Skip oby. Koupila jsi si, jo? Ne. Tohle zvládnu snad. A pak. Snad. No. Já můžem. Ježišmarja, to jsou dementi. No oni mě schodili dolů. No nesmíš prostě se spát hned dopředu, no. Ale další holka umřela předu. Ale dobrý, já to nemusím aspoň dělat. Ne. To je úplně nejhorší. Dobrý. Lidi nespěte se dopředu vždycky, jo? A ty jsi udělal taky. Pšt. Tak jako. Pšt. On ne, vám ne. Vlastně říká, jak to máte dělat, přitom on dělá úplně tu stejnou chybu. Takže tak. Hezký, sekundu si počkáme. Opět máme oponu. A co bude teďka? Opět budeme sedět. Hele, už nás 2, 4, 5 jenom, jo? No, už jsme o tom mluvili. Kolik jo. Z 12 nebo ze 14 nebo z kolika, tak už nás jsme jenom 4, 5, 4. Zajímavý. Už jsme jenom 4. Maky. Já za to fakt nemůžu, já se fakt snažím. Upřímně, tohle je asi nejvíc trapné video pro mě ohledně toho, jak zívám. Ale já vám to vydám, že vám se to určitě líbí.
Takže tak, co máme teďka? Sice, jak znáte, my ty zdlouhavé storíčka nemáme rádi, ale pro tentokrát to hezky vydržíme. Jo, že jsou teďko volby v USA. No, to bylo taky nedávno. A nevím, já bych navrhl, už je to teda november, už bude jako konec, bude ale konec. Já bych to má reálně navrhl, jestli to nechcem možná ukončit. Protože to je tak, ne že, já bych normálně reálně řekl, že tohoto storyčko je asi nejnudnější storyčko, který jsem kdy hrál. A možná, že to je skrz to, že vlastně ono to je vlastně fakt podle té pravdy. No ne žádný podle pravdy, ale no jako v podstatě. Ve stylu, že jako některé věci se nás ani netýkají, jako tady ty volby a takhle, no. No tak to je jasný, co by tam dávali z Česka. No. A jak je pravda. Takže to ono. Co bude teďka? A je to hrozně zpomalený lidi. Je to zpomalený. Ok, je vidět, že to asi event úplně jako nudí. Jo. Ale už jsme na konci, budem doufat, že už teďka to bude to poslední, co tam kdy bude. Aspoň tady opět máme nějaký jako nějaký oby skákání. Tady musíme přestřelit ty lasery, pokud chceme volit. A co když nechceme volit? No ne asi. Maki umřela. Já taky, ale kašlem na to. Ok. Doufám, že se vám to líbilo. Teda jako je to hezký, ale pro nás to je vlastně úplně jako svým způsobem jakoby zbytečný. Ne, že zbytečný, ale chápeme se, že vlastně nám to nic moc jako neřekne úplně, jako že by nám to dráselo. Ok, nevadí. Zkusíme najít jiný story, snad najdeme trošku zábavnější, dneska to prostě přežijte, doufám, že se vám spolu líbili moje zívance a určitě budou i příště, takže tak, mějte se krásně a čus. Čus.